Kamil Milana, láska, láska, Kamil Milana, pusa, pusa. Dylane! Chápu. Hej, ty zlodějko. Co jsi to řekla? Proč se sakra oblíkla jak já? A přišla si ve stejných šatech? Tento večer bude ta nejlepší party až do rána. A Mina je tady. Holky, vyberte si svýho tanečního partnera. Raz, dva, tři. Co tu chcete, zmizte voce. Ahoj, Šaku. Ahoj, holky. Užijte si to. Díky. Lusry. Vy dneska nejdete dovnitř. A proč? Protože nemáte pozvánku. Jako pozvánku, však nás sama pozvala. Jo, na narozeninovou party od Aminy můžeme jít i bez pozvánky. To jsme jako jenom nafoukli tuny balónů. Vypadněte odsaď, nebudete mi tu chybět. Ahoj, Čaku, je to ta havajská party? Ne, je tu narozeninová oslava od Aminy. Ano, tak dělám si srandu. Čaku, co tu děláš, hlídáš? Ano, jsem zodpovědný za tvou bezpečnost. O, Čak je skvělý člověk, teď se cítím naprosto bezpečně. Přesně tak, Čaku, nepouštěj dovnitř ty lůzry, zničili by nám večírek. No tohle burgera rozhodně ne, minule nám zkazil celý vzduch. Já jsem to nebyl. Jo, myslíš jako, že si nepamatujeme, jak si minule pil kolu a pak si celou noc prděl? To nebyla kola, to byl ten zkažený burger. Nebojte se, já je nepustím. To je jedno, jestli to byla kola nebo burger. Stejně si zkazil celý vzduch, chlapečku. Dobře, kluci, nedělejte mi tu frontu, běžte už. Díky, Čaku. Lůzři, nebojte, pošlu vám odkaz na YouTube, ať vidíte, jak jsme se bavili. A mimochodem, nezapomeňte dát like. Blbečci. No tebe projít nenechám. Proč ne, Čaku? Protože si na večírek nesmíš vzít palku. Je to nebezpečný. Prosím, Čaku, já hraju baseball. Nikdy nepustím palku z ruky. Dokonce s ní spím. Ne, nepustím tě. Říkal jsem ti, že je to nebezpečný. Max by mě vyhodil, pokud to zjistí. Ale... Čaku, prosím, nech mě jít s klukama, s palkou. No dobře, nebreč u plakanku, běž za klukama, jenom tu nech palku. Čaku. Dobře, dělám si srandu, tak pojď. Šerife, proč jste pustil toho u plakanka a ne nás? Protože, tak jsem to chtěl. Čaku, strašně mě štveš, potřebuju na záchod. Blbci. Halku, no tak kde jsi? Za chvíli to začne. Nemůžu přijít. Max zavolal mým rodičům a teď mám domácí vězení. Dobře, sedni si doma, šprte. Halk dneska nepřijde, je doma. Rodiče ho potrestali. Halk je smolař. Je, já jsem taková kraška. Všichni kluci na té party budou mý. Ať si Čak zkusí mě nepustit. Stejně se tam dostanu. Jin, jak se ti líbí moje nový šaty? Jsou nádherný, Angie. Nikdo jiný nemá ty šaty. Jsou exkluzivní. Doufám, že si na téhle party najdu kluka. Možná se s někým vykousnu. A co Puzzle? Puzzle není můj kluk. Rozešli jsme se dávno a teď jsem svobodná. Můžu si dělat, co chci, s kým chci. A stejně, Puzzle nepřijde na party. Není pozvaný. Ty jsi zapomněla? Chudák Puzzle. Tak jo, měli bychom vyrazit na tu party, jinak přijdem pozdě. Jdem si to užít. Juhu! No tak, pustíš nás? Čaku, bracho. Jo, všichni jsme lidi a všichni se chceme bavit. Chcete se bavit? Jo. Tak mi dejte všechno, co máte.
Pojďte dál. Stop, bable. Jestli uslyším jeden pšouk, tak seš mrtvej. Počkejte na mě. Ta nejhustší party začíná a nestaž se mě zastavit. Juchu! Enči, dívej! Puzzle je tu! Co to má být? Ahoj lidi, já vám říkal, že dojdu na party. Angie, prohrála jsi. Jak se sem dostal? Stejně jako vy všichni, no dveřma. A jak jsi přiměl Aminu, aby tě sem pozvala? Ne, to nebyla Amina, kdo mě pozval. Byl to můj brácha, Kamil. No jasný. Angie, prohrála jsi, takže dneska večer spolu budeme tančit. Jo, to jsem pochopila. OK, dobře. Uvidíme se později, malá Angie. Díky za pozvání na party, brácho. Já ti děkuju za stopenku. Díky, brácho. Takový kámoši. Sakra, zastavte mě někdo. Jdu se prorvat do party. Lidi, udělejte nějaký hluk. Ahoj holky, hezký šaty. My víme. Děkujeme za kompliment. Co, jdete na party? Ne, na narosky. Party už začala. Holky, jsem zodpovědný za vaši bezpečnost. Tak nepijte moc koli, nebo vás budu muset odvést domů. OK. Čaku, byli pozvaný lůzři? Jo, co je? Nic, Bubble zase zkazí atmosféru. Kluci, naše holky! Ty jsou tak krásný. Angie, dívej, Laura má stejný šaty jako ty. Akorát modrý. Řekla si, že jsou exkluzivní. Ta jedna. Asi mě pronásledovala v obchodě. A koupila si ty samý šaty. Je, dívej, jsou to tenistky. Já myslela, že je Amina nepozvala. Hej, ty zlodějko. Co jsi to řekla? Proč se sakra oblíkla jak já a přišla si ve stejných šatech? To ty jsi mě skopírovala, ty jsi vzala ty samý šaty jako já. Hned si sundej moje šaty. Zbláznila ses? Ještě jednou se mě dotkni a dám ti kia a bude ti to hodně bolet. To je tak děsivý, promluvíme si po párty. Kolik je tady sladkostí? Čus kámošky. Kámošky? Prosím o pozor. Pane Maxi, můžu pustit svou oblíbenou písničku? Puzzle, zmiz odsaď. Maxi, hudbu. Pable, uklidni se, ty jsi měl kolu? Jenom trochu. Vidím, že jste všichni v dobré náladě. Jo! To je výborné, protože dneska bude ta nejhustější party až do rána. Wow! Amina je tady. Wow! Že jste přišli na moji oslavu. Wow.
A tímto party prohlašuju za zahájenou. Pane Maxi, můžu zahrát tu písničku? Puzzle zmiz odsaď už. Pojďme! Co děláš? Prosím tě, za chvíli bude soutěž vězení parku v rohlíku. Tam se máš nažrat. Tady ne. Dobře, dobře. Milano, to by to dneska tak sluší? Díky, Kamile, vypadáš taky hustě. Kamil Milana, láska, láska, Kamil Milana, pusa, pusa. Dylané! Kapu. Lidi, prosím o pozornost. A teď ta nejchutnější a nejoblíbenější část party, soutěž v pojídání hotdogů. Maxi, Maxi, dej mi mikrák. Proč? No tak, dej mi ho, bude to sranda. Lůzři jsou na nic a já nejsem lůzr. Zmiz odsaď. Seš lůzr a to je všechno. Tak, kdo se chce účastnit? No samozřejmě, že tlustěch, babo. Jsem připravený sundat všechny, co budou stát v mojí cestě. O tom jsem nepochyboval, bable. Možná už máš i nějakého soupeře. Já myslím, že to je Ponka. Bable, zbláznil ses? Nejím žádný jídlo po 6. hodině. Já jsem připravený sníst o dost víc hotdogů, než bable. Wow! Nejsi, seš si jistý? Ne, ale je to sranda. Pro případ, že byste zapomněli, připomínám, že vítěz získá titul Žrout roku. Už začněte. Lidi, já vás neslyším. No tak, bable, ukážím, kdo je tady taťka. Hej, Parku, můžeš si dávat prosím tě víc pozor? Už jsi mi podstrčil nohy. Bable, seš nejlepší. Tlusťochu, já tě porazím. No jasně, jsem neporažený šampion. Tuto soutěž vyhrávám už několik let, takže na to zapomeň. Nicey, bable, jste připraveni? Jo. Tak 3, 2, 1, teď. Jo, vypadá to, že Bubble dneska nesnídal, sakra, ten má velký hlad. Pěkně, Bubble, už je před tebou, pospěš si. Bubble, máš sladko, kluci se začínají zdávat svých pozic, začnou pít vodu a přitom jíst párky v rohlíku. A Bablovi zbývá 5 hotdogů a Niceovi 6. O 1 hotdog více. Já už nemůžu.
a výhercem se stává Bubble, je to požírač roku. Jo! Najsi, musíš si to pojídání hotdogu nacvičit. Příští rok tě porazím. Snílku. No, uvidíme. Wow, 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 to byla velmi chutná soutěž. Pane Maxi, nechte mě tam už dát ten track. Já vám říkám, že se to všem bude líbit. Bazle, vypadni odsud, už mě štveš. A teď další soutěž. Nejlepší tanec roku. Kdo se chce zúčastnit? Já! Já se hlásím. Já se taky hlásím, abych všem dokázala, kdo je tady nejlepší. Zbytečně prohraješ. Ha, uvidíme, kdo si tady udělá ostudu. Ha! Wow! Jsem připravená. DJ, hudbu. No tak holky, rozpalte to pódium. Tady bylo velký horko. Dejte tomu trochu hluku. Dolene, dívej, já jsem o tu Angie měl takový strach, že se mi spotily i ruce. Kámo, to je pravděpodobně kvůli tvýmu burgdorfskýmu kostýmu. Ne, to je kvůli Angie. Tak, Angie tancovala první, tak jí dáme aplaus. A teď oceníme tanec Laury. No já bych řekl, že je to remíza. Remíza je remíza. Ani náhodou. Ještě jedno kolo. Dobře, bude dodatečná taneční soutěž v páre. Duet? Ano holky, přesně tak. Vyberte si svoje tanečníky. Vybírám si mýho ex, Bence. Já jsem její ex, jsem Benz. Pamatujte si to jméno. Jo, máme tě rádi, Benzi. Já si taky vybírám svýho ex, Puzzla. Stejně mu dlužím tanec. Ha, slyšeli jste to? Angie si vybrala mě, protože o mě sní. Jen si zkus mě zklamat. Už se s tebou ani nebudu bavit. Lauro, my spolu stejně nechodíme. Tak už se ani nebudem bavit. No dobře. Puzzle, doufám, že mě nesklameš. Ne, nadarmo. Všechno bude v pohodě. Tak, předtím bylo jenom horko, ale teď už bude sopka. Ukažte, čeho jste schopni. Klídek lidi, málem jsem se spálil. Tak, je čas najít vítěze, dvojice Angie a Puzzle, dělejte hluk. A teď hluk pro Bence a Lauru. No definitivně vyhrál pár Laura a Bence. Benci, dobře tančíš. Teď už chápu, proč jsi loser. Neumíš ani tančit bachatu. Bachata není moje silná stránka. A taky mě bolí palec na pravý noze.
To bylo tak super, mi se to moc líbilo. Takových soutěží by mohlo být více. My taky máme dárek. Speciální pro Aminu. Wow, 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 nečekané překvapko, ale to se nám líbí. Co si ti lůzři zase připravili? Doufám, že neskazí to party. No tak pamatujete si slova? Jasně. Tak začínáme. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, Bela a Mino, hodně štěstí, zdraví. A já mám výborný dárek pro celý kampus. Opravdu? Jo. Jaký dárek? No uvidíte. No tak to neskáž, lůzře. Jenom potřebuji mikrofon, dejte mi ho. Dejte mu mikrofon. Díky. Prosím o pozornost. Raz, dva, tři. Fuuuuj! Bable, co jsi to udělal? Jsi blázen? Myslím, že to je kvůli těm hotdogů. Bable, byl jsem ten mikrofon. Fu, čaku, vem ho odsaď. Tak, prde, jsi spokojený? Jo. Teď na tebe čeká ta černá skříň. Čaku, já jsem si dělal srandu. Stejně to bylo vtipný. Jo, strašně vtipný. Teďka kvůli tobě tu není co dýchat. Zmizte odsaď. Lidi, teďka ten dort. Fuj, bable. Amino, upekli jsme tenhle dort speciálně pro tebe. Jo, pekli jsme ho celou noc. Ani jsme se nevyspali. Přeji si něco. Vyfoukni ty svíčky. Dobře. To bylo tak dojemné. Maxi, teď je na čase zahrát můj track. Puzzle, nebudu se hrát tvoje tracky, zmiz odsaď. A teď... Piňata! Co mám poušít na tu piňádu? Amino, vem si moji pálku, jenom ji nepoškrabej. Díky, Denci. Kampusy, potřebuju vaši pomoc. Nezvládnu to sama. Jo! Jo! Jo, to lízátko je moje. Nechte mi něco. Taky miluju sladkosti. Yes. Dej to sem. Nebudu sbírat sladkosti, protože mám podpatky. Angie, tohle lízátko je pro tebe. Poslední utržený, už ho tam nenajdeš. Odpust mi tu bačatu. Naučím se jí tančit, slibuju. Moje oblíbený, jahodový, díky Puzzle. Lidi, popřejte Amíně v komentářích. Dejte nám like, odebírejte kanál, zapněte si zvoneček a čekajte na nové epizody. A všem, ahoj.